Tak myslím, že už odplujeme. Je 3:45 ráno. Jo, už je skoro celá dodna loděna, já už mám pelek udělaný, ukážu za chvilku v krátkém videu. No a dopiju tady pivo a jdu spát. Jo. Jdu spát, za 2 hodiny svítá, pak uvidíme, jestli mé pelechu bude stín nebo ne. Když tak se přesunu někam jinam. Nevypadá to, že by to bylo úplně narvané, tak se nějaké místo najdu. Mám i ty sedátka, tak když tak v nejhorším budu sedět na tom svém sedátku, no, tak to se teď dá. No, tím bych to uzavřel, tady tu kapitolu otřesnou a zítra uvidíme večer, kam až se dostanu na motorce. No, tak jo. Tak, dobrou noc. Kajnichta. No, zatím to vypadá dobře. Půlnoc jsem v přístavu, ostatní jsou tu taky, tak uvidíme. No, včera to taky tak bylo, tak snad to klapne. Tak je, nevím kolik, nějak 1 nebo tak. Loď přijíždí, vypadá to velice nadějně, velice nadějně. Když přijela, tak by mohla i odjet. Takže 3:45 a jsem na palubě. Doufám, že to tak i zůstane. A zítra večer by měl být v Anconě teda. Hruza. Jo, no. Jinak italská loď teda proti řecké je úplný šit, ale úplný šit. Jo, jako dost hruza, staré, ze 70. let se to zdá. Špinavé, no hnus, no. Řeci sice stavkujou, ale lodě mají hezčí. 3:30, udělal jsem si tady takový pelech, parádní, jo, asi tady u baru. No, a uvidíme, jestli tady bude foukat, že to tak v zakrytu tak stane. Hlupnu tady pivo na spaní, co mám, a jdu spát.